Usnesme se a poslyšme svaté evangelium. Pokoj všem. Od Lukáše svaté evangelní čtení. Dva muži vstoupili do chrámu, aby se modlili, jeden farizeus a druhý publikán. Farizeus stoje takto u sebe se modlil: Bože, děkuju tobě, že nejsem jako jiní lidé, dráči nespravedliví, cizoložníci a neb jako tento publikán. Prostím se, postím se dvakrát týdně, desátky dávám ze všeho, co vytěžím. A publikán stoje zdaleka nechtěl ani oči k nebi pozdvihnouti, ale bil se v prsi své, řekl: Bože, buď milostiv mně hříšnému. Pravím vám, že odešel tento do domu svého více ospravedlněn než onen, nebo každý, kdo se povyšuje, bude ponížen, a kdo se ponižuje, bude povýšen. Za onoho času řekl pán učeníkům svým: Ale především tím vztáhnou ruce své na vás a pronásledovati vás budou, vydávajíc se do synagog a žalářů, vodíc se ku králům a k vladařům pro jméno mé. Přihodíť pak se vám to na svědectví, protož složte to v srdcích svých, abyste napřed nemysleli, co byste odpovídali. Já ti zajisté dám vám ústa a moudrost, kteréž to nebudou moci odolati ani odmlouvati všichni protivníci vaši. Budete pak vydáváni od rodičů a od bratří a od příbuzných i od přátel a usmrtí některé z vás a budete v nenávisti u všech pro jméno mé. Ale vlas z hlavy vaší nezahyne, v trpělivosti své zachovejte duše své. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Kristus voskrese. Nejprve, a doufám, že je to za nás, za všechny zde přítomné bratři a sestry, bych chtěl přivítat naše dva bratry Vasila a Petra, kteří se vrátili z monastýru. Je to velká radost. A vás, milí bratři, bych chtěl poprosit, a doufám, že mluvím i ostatním ze srdce,
abyste teď tím, co budete říkat, tím, co budete konat, abyste vydávali svědectví o tom, co jste za tu dobu, kdy jste pobývali ve svatém monastýru, co jste přijali. Abyste byli svědky toho ducha, kterého jste tam nasáli. Abyste, když bude duchovní sucho, a ono bývá často, abyste byli jako rosa, která padá z nebe a zavlažuje vypráhlou zemi, nebo jako třeba i malý pramen, který vyplíští z rozpukané a rozpraskané země. Je to zároveň i čest a důvod velké vděčnosti Bohu za to, že jste tam mohli být, především z vaší strany. Ale i my, kteří jsme vás provázeli svými modlitbami, si to můžeme pokládat za čest. Že dva z nás byli učiněni hodnými a důstojnými přiblížit se k pramenu a sát a pít z něho tu čistou duchovní vodu pravoslavné víry. My, bratři a sestry, jsme včerejší večerní modlitbou, která už padá do dnešního okruhu modliteb, vstoupili jsme do období, které je liturgicky charakterizováno takzvaným postním triodem, nebo postní triodou. A prožíváme první z těch přípravných nedělí, které předchází velkému půstu. A i dnes v evangeliu, které jsme vyslechli v tom prvním, jsme vedeni k tomu, aby ta naše příprava na ono období velikého a svatého půstu i samotný ten půst, aby byly provázeny v našich nitrech zejména pokorou. Pokorou, která vede člověka k pokání. A pokání vede člověka k pokoře. A je to takový kruh, čím více upokorňuješ svoje srdce, tím hlouběji se nožíš do toho kajícího ducha a ten duch pokání tě vede k stále hlubší pokoře. Je to něco úplně opačného, než k čemu vybízí člověka dnešní svět. Dnešní svět, bratři a sestry, vybízí člověka k tomu, aby spoléhal sám na sebe, aby měl, jak se říká, ostré lokty, aby dosáhl úspěchu a ten úspěch, pod tím se zpravidla myslí, aby dosáhl dobrého výdělku, dobrého postavení, aby měl dobrou kariéru, aby měl tučné konto, aby byl nadřízený nějakým podřízeným, aby stoupal po tom hierarchickém společenském žebříčku co nejvíce vzhůru, aby byl zdravý, aby měl studované děti, aby mohl jezdit na dovolenou, aby si mohl dovolit každé 3 léta nějaké nové auto.
aby byl zván na významná společenská setkání, aby tam byl představován. A tak dále. Co všechno bychom mohli k tomu bratři a sestry říct? K tomu vede člověka svět. Dnešní svět, jak ho vidíme a zajisté vnímáme, ještě navíc hřinčí zbraněmi, psychopati zvedají válečné prapory, frustrovaní lidé utápí svoji frustraci v anestetiku, agresivity, pohrdání, alkoholu, drog, nevázaného sexu, utrácení peněz. Někteří ulevují tomu vnitřnímu napětí verbálními protuberancemi, vypláchnutí ideologicky od zdravého rozumu, vykřikují hesla, obvinují druhé lidi z toho či onoho. A co bychom, bratři a sestry, od tohoto sešilalého světa mohli čekat? Jaké štěstí? Jakou radost? Jakou naději od tohoto divadla chceš čekat? Svět, který vyhnal sám ze sebe Boha, bratři a sestry, ten svět je na cestě vlastní záhubě. Člověk, který odpadne od Boha, nebo Boha odmítne, dříve později, ten čas nikdo nezná, ten člověk se sám zlikviduje, stane se z něho troska. Stane se z něho zombie, možná s plnými kapsami peněz, možná s křeslem ve 12. patře, možná se mu budou mnozí klanět a předcházet si ho, protože se budou domnívat, že je mocný, ale bude to troska. Bez vnitřního opravdového života. To je úděl všech, kteří se od života odpojí. A život. Život je Kristus, bratři a sestry. Já jsem cesta, já jsem pravda, já jsem život, říká nám Pán. V tom dnešním prvním evangeliu jsme slyšeli, jak do chrámu vystoupili. Chrám byl na kopci, že? Jak tam vystoupili dva muži. Jeden byl farizous, to znamená příslušník té elity židovské, a jeden byl celník. A my už jsme si tu minule, když jsme mluvili o celníku Zacheovi, že? My jsme si řekli, že ti celníci byli v takovém všeobecném pohrdání, protože oni odírali lid o daně, které odváděly římské moci v tehdejší době. Takže to byli takoví kolaboranti. A tito dva stojí v chrámu. Jeden byl vepředu a druhý byl úplně vzadu. A to byl ten celník. A ten, co stál vepředu, ten farizeus, ten příslušník té elity, farizeus stoje takto, u sebe se modlil. U sebe, víte, to je důležité. On mluvil sám k sobě. Bože, děkuju tobě, že nejsem jako jiní lidé. Dráči, nespravedliví, cizoložníci. A nepiju jako tento publikán tam vzadu. Děkuju ti, Bože, že jsem tak dobrý.
Děkuji ti, Bože, že jsem tak spravedlivý. Děkuji ti, že plním všechno, co má správný farizeus plnit. Děkuji ti, Bože, že já sám veliký jsem mnohem lepší než takový odpad, jako je tam ten celník, ten kolaborant, ten zloděj. Děkuji ti, Bože, že já si vystačím sám ze sebou. Děkuji ti, že já ti, Pane, vůbec nepotřebuju ve skutečnosti, protože já tebe mám proto, abych od tebe přijímal odměny za to, jak jsem dobrý. Že jsem ten správný. To je, bratři a sestry, obraz jednak ohromné pýchy, naprosté absence pokory, úplného chybění kajícího ducha a veliké důvěry v sebe sama. Zatímco ten publikán stál zdaleka, nechtěl ani očí k nebi pozdvihnouti, ale bil se v prsi své řka. Bože, buď milostiv mě hříšnému. Ani očí nechtěl pozvednout, protože si byl vědomý toho, jaký je. On si to přiznával, on si nenamlouval, že je dobrý. On věděl, že je hříšný. On věděl, že je slabý. A on se bil v prsi své a prosil Boha o odpuštění. Co vám ta formulace připomíná? Bože, buď milostiv mě hříšnému. Připomíná něco, že? Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou hříšným. Ježíšovu modlitbu, že? On ten farizeus opravdu asi nebyl žádný cizoložník, on nekradl, on nikoho nebyl, dnes bychom řekli, on nemluvil sprostě, on byl distinkovaný, on se choval velmi na úrovni, on byl i vzdělaný pravděpodobně, byl to takový velmi slušný člověk na ten světský první pohled. A on sám říká, postím se dvakrát za týden, postím se ve středu a v pátek, že? Jak se mám postit? Postím se, když církev vyhlásí velký půst, když vyhlásí další posty, všechno plním, všechna církevní přikázání, já jsem příkladný křesťan, by řekl člověk dnes v jeho kůži. Desátky dávám ze všeho, co vytěžím. Já dokonce dávám i almužny. Já dám v kostele do pokladničky. Já jsem dobrý. A on to všechno dělal. Jenomže přitom, že to všechno dělal, bratři a sestry, to jeho srdce, to si vystačilo s tím velkým, velikým, převelikým já, které to srdce vyplňovalo. Zatímco ten celník, on si byl vědom toho, že je slabý a že ho lákají ty peníze a že padl hodně nízko, ale taky si byl vědom, že mu není pomoci, že jediný lékař, který ho může vyléčit z toho stavu, je Bůh. A proto k tomu volal, k tomu Bohu, styděl se za svůj hřích, to znamená, on měl oči upřené k zemi, styděl se a volal k Bohu, buď milostivně hříšnému, jinými slovy, uzdrav mě, Pane, z mého hříchu, uzdrav mě z mých slabostí, z mých vášní, z mých spoutaností, z mé nesvobody, z toho všeho, co ze mě činí otroka. A to je, bratři a sestry, ten duch, kterého bychom se měli
snažit získat v tomto připravném období před velkým postem toho ducha pokory. Toho ducha pokory, která tak mocně, mocně chybí v dnešním světě. Víte, ta pokora, to je pro křesťana základ úplně všeho. Jestli chceš být v pozici před Bohem, před trojí jediným Bohem, nemluvíme tu o všelijakých jiných bozích, které tento svět má, různé modly, kolik jen všelijakých falešných bohů, kterým se lidé klaní, bratři a sestry. Mluvíme o tom, jestli chceš být před jedním jediným svatým, troj jediným Bohem, před trojicí jednobytnou, nerozdílnou, svatou a životodárnou a mít naději, že budeš přijat v den strašného Kristova soudu, pak je nutno, aby si dosáhl pokorného srdce. Bez toho to nepůjde. Bez toho pokorného srdce to nejde. Srdce naplněné pýchou, nitro, které se dme sebou samotným, svým velikým já. Člověk soběstačný v tom smyslu, že on si vystačí sám ze sebou a ty druhé používá k tomu, aby z nich něco získal, aby nějak kořistil na jejich účet. To může mít nejrůznější maskované formy, bratři a sestry. To se na první pohled vůbec nemusí vyjevit, že ten člověk má ty druhé lidi jenom jako předmět svého pořištění. Lidé se dokáží neuvěřitelně přetvářovat, když jsou naplněni tím duchem přetvářky. A ten duch přetvářky, to je jenom duch ten stejný, jako je duch knížete tohoto světa. Že? Takže pokora. Člověk se ptá, jak té pokory dosáhnout, jak dosáhnout pokání. Když byste vzali takový spisek jednoho velikého teologa, který se jmenuje Alexander Schmemann, který ten spis nazval Velký půst, tam bychom se dočetli, že vlastně to pokání se dosahuje tím, že ty pozoruješ Krista, že přemýšlíš o tom, co říká, přemýšlíš o tom, co dělá. A že jdeš za ním, že ho jakoby napodobuješ, ale to není opičí napodobování, to je cesta za svým učitelem. Dnes lidé chodí za nejrůznějšími učiteli a jak se říká, všechny cesty vedou do Říma, tak všechny cesty falešných učitelů vedou do pekla. A poslušně poslouchají, dokonce mnozí poslouchají i politiky, mnozí poslouchají psychopaty, mnozí lidé poslouchají těžce nemocné, duchovně těžce nemocné lidi. Je to vidět zvláště v těchto dnech všeobecného šílenství. A ty běž za Kristem. Ty si to se svým spasením myslíš vážně. Ty běž za Kristem. Kristus je můj učitel, Kristus je můj vzor, Kristus je ten, od kterého se chci učit, jak mám žít, dokonce jak mám smýšlet, jak mám mluvit, jak se mám dívat sám na sebe, jak se mám dívat na druhé lidi. Boží syn není většího učitele, není většího lékaře, bratři a sestry, než Ježíš Kristus. Tedy tím nazíráním toho a přemýšlením o tom, co mi ukazuje náš Pán Ježíš Kristus, tím vede cesta pokání. A bez pokání není spasení. To se už mnohokrát v dějinách potvrdilo a prokázalo, bratři a sestry, že bez pokání člověk, a
to je nevyhnutelné, padne do rukou ďábla. Ani to neví, netuší to. Myslí si, že je svobodný. A takoví lidé bývají i úspěšní z toho lidského pohledu. Dokonce velmi úspěšní. Ale ve skutečnosti jsou jako maňásci. Nebo jako marionety na šňůrkách. A oni si myslí, že jednají svobodně ze své vlastní vůle a ve skutečnosti s nimi někdo manipuluje. Bez pokání nemůže člověk nalézt ani vnitřní pokoj. Nemůže nalézt ani vnitřní štěstí. To skutečné, nemyslím to štístko falešné, světské, které dnes je a zítra není, ale to trvalé štěstí. Nemůže nalézt tu opravdu vnitřní tichou radost. Zase ne tu alkoholovou radost a tu radost, která z různých juchaček a večírků a setkání a nákupů pramení, ale tu radost, která je opravdová, která pramení z hlouby srdce. Z hlouby srdce naplněného Bohem. Bez pokání ani to není. Bez pokání nemůžeš mít ani zdravé vztahy s druhými lidmi. Natož tak zdravé vztahy mezi blízkými lidmi, jako je třeba manželský svazek. Že? Pyšní lidé, kteří uzavírají dnes manželství a pár let si myslí, že jsou šťastní, když vyprchá ta emoce, když se nabaží jeden druhého tělesně, když dospí k tomu, že je to vlastně pořád stejné, tak zjistí, že ten jejich vztah vlastně na ničem nedrží. Všechno se to jaksi vypařilo. No a pak je to přestává bavit a oni jdou od sebe. A co hovoříme o manželství? Dnes už ani manželství vůbec není v kurzu. Dneska lidé řeknou, že nějaký papír nepotřebují. Bez pokání nelze. Toho dokladem je i příběh dnešního světce. Slavíme dnes svatého Klimenta Antýrského, mučedníka. Ráno mi jedna drahá sestra poslala takové blahopřání s ikonou svatého Klimenta. Jakože je to můj patron. A svým způsobem je, protože je to Kliment, který má jméno po svém předchůdci Klimentovi. A já jsem sice zdědil jméno po jiném Klimentovi, ale jsme jedna rodina, tak mi to udělalo takovou radost, že na člověka někdo myslí, víte, že vám pošle tu ikonu. Moc pěkné to bylo. Kliment Antýrský, to je, narodil se přibližně v polovině 3. století. Jeho matka byla křesťanka a jeho otec byl pohan, respektive politeista, modloslužební, že, jak tehdy bývalo zvykem v Římském impériu. A narodil se jim synek. A ta matka, Efrozinia se jmenovala, se snažila toho otce dítěte, toho svého manžela, se ho snažila přivést k poznání Boha, aby se vzdal těch svých model. A on nechtěl, naopak se ji snažil přetáhnout k těm svým modlám. A samozřejmě tomu vztahu to nejenom, že nesvědčilo, ono to skřípalo pochopitelně, že? A ta matka Klimentova se modlila k pánu, aby buď přivedl toho jejího manžela k pravdě, aby se v něm rozsvítilo, anebo aby nějak zbavil toho, v čem žila, protože to pro ní bylo velmi obtížné. No a když se ten její manžel ne
obrátit, tak jednoho dne zemřel. Ještě když byl ten Kliment malé dítě, takže on si vlastně svého otce ani nepamatoval. A matka vedla Klimenta do velikých hlubin víry. Velikých hlubin. Ona sama byla natolik protchnutá Božím duchem, že byla schopná i určité prozorlivosti, nebo chcete-li prorockého vidění, prorockého ducha měla. A ona prosila toho synka, ona pak onemocnila po nějakých letech, asi když mu bylo 12. A ještě než umřela, prosila toho synka, aby nikdy nezradil Krista. A líbala Klimenta na ruce a na nohy a na čelo a na tváře. A říkala mu, já líbám tělo mučedníka. A to je pro mě velká čest a velký boží dar. Pak umřela. A abychom tady nemluvili o Klimentovi příliš dlouho, bratři a sestry, tak jenom řekněme, že když začalo to veliké pronásledování křesťanů, za Diokleciána a dalších, tak Kliment byl postupně mučen v různých městech, včetně Říma, 11 nejsurovějšími mučiteli. A vždycky, když jeden z těch mučitelů, včetně císaře, nedokázali těmi nejsurovějšími mučeními Klimenta přimět, aby se zřekl Krista a přinesl oběť modlám, to se dělalo tak, že se zapálil oheň, žhavé uhlí a ten, který se zříkal Krista a přinášel by tam, měl hodit kadidlo. To se chtěl. A mnozí to udělali a tvrdili, já jsem to tam hodil jenom tak, ale já věřím. Ne, člověče. To se pak ukázalo, toto pokrytectví. 11 posobně ho takto mučil. Vždycky, když jeden neuspěl, tak ho poslal do jeho města, kde byl nějaký jiný vyhlášený mučitel. A ten ho mučil. Ten ho poslal dalšímu, až se dostal znovu k císaři a pak k druhému císaři. Císaři se střídali, různí zástupcové se střídali, ti prokurátoři se střídali, ti, kteří ho mučili, se střídali. A Kliment ne a ne se zříct Krista. A lidi, když viděli, jak strašlivé mučení ten člověk pro lásku ke Kristu snáší, tak se obraceli. Tak se obraceli. Nakonec, když ho vedli na nějaké další mučení a on se modlil k Pánu, tak mu Pán řekl, v těchto, on prosil Pána, aby mu dal ještě možnost znovu a znovu trpět, protože jednak se obraceli lidé ke Kristu, když viděli toto svědectví, to prostě lidský rozum nepobere, že? Když ti odpadává maso, když jsou ti vidět kosti, když ti vyhřezávají vnitřnosti, když to všechno smrdí, jak tě pálí, když ti nasazují na hlavu rozžhavené kovové přilby, když tě strouhají železy, když tě pak vedou do vězení zpátky a odpadávají z tebe kousky masa. To je šílený zjev, že? To je prostě hrůza. A lidi se obraceli, když to viděli, že toto toho člověka nezlomilo. Říkali si, ten křesťanský Bůh, to je něco neuvěřitelného. Prosil, aby mohl trpět co nejdýl. A Pán mu řekl na té cestě, když se modlil k dalšímu učení, když kráčel, tak mu Pán řekl, ještě 28 let budeš takhle trpět. A on ještě 28 let po různých věznicích, na mučeních, znovu a znovu. Víte, a vždycky ho Pán uzdravil. Oni mu ostrouhali maso, že byli vidět kosti, a on se uzdravil. A oni pak přišli do toho vězení, dívali se na něho jako na skutečné zjevení a obraceli se i ti mučitelé. Protože z toho šla taková síla,
které prostě nešlo odolat. Že? Nakonec mu usekli hlavu, stejně jako jeho spolubratru Agatangelovi, jehož památku dnes rovněž slavíme, který s ním pak putoval a všechna ta mučení a utrpení s ním snášel. Víte? A proč o tomto svědectví víry mluvím? Protože to, co přivedlo Klimenta i Agatangela a mnoho nesčetné zástupy dalších k tak hluboké víře, že to vlastně přesahovalo lidskou představivost a porušovalo to přirozené zákony, to, co je k tomu přivedlo, byla pokora a pokání. Pokora. Oni to i ti mučitelé říkali, oni se dívali, jak mu září tvář a říkali, z tebe září taková důstojnost. Oni vždycky začínali, víte, tím medem a pak teprve přišli na ten bič. Z tebe září taková důstojnost. Ty jsi tak vznešený člověk. Dokonce císař při tom jednom mučení na jednu stranu naskládal drahé látky, zlato, šperky, drahokamy, peníze a na druhou stranu ty mučící nástroje. A řekl mu, ty jsi přece rozumný člověk, já to na tobě vidím. Ten tvůj vzhled, ten už to říká, to, co z tebe září, to je něco úžasného. Tak přece nechceš tu stranu těch strašných mučení, když já ti tady nabízím toto a tituly. Víte, i ti modloslužebníci byli vnitřně poraženi tím duchem, který z mučedníka vyzařoval. A k tomu člověka dovede pokora. Takže na závěr, bez pokory, která je spojená s pokáním, bratři a sestry, bez pokory, spojené s pokáním, není žádná cesta k Bohu. To je fata morgana, to je prostě prelest, jak se říká na východě. To je klam, ďábelské šálení. Bez pokory k Bohu dojíti nelze. A přímým opakem pokory je pýcha. Že? Pýcha. Já sám, já můžu, já dokážu, já zařídím, já vydělám, já vyrobím štěstí sám pro sebe, pro blízké, já sám. Já sám, to bylo u Satana, že? Já sám můžu být bez tebe, Bože. A jak dopadl Satan? Všichni víme. Tak kéž nám je to dnešní evangelium, bratři a sestry, velkou inspiraci. Ať se děje, co se děje. Víte, mohli bychom ještě mluvit o tom druhým evangelním úryvku, ale myslím, že stačí, protože tam bychom se dostali k tomu především stáhnou ruce na vás a pronásledovat vás budou, vydávají se do synagog a žalářů, vodit se ku králům a k vladařům pro jméno mé. A to všechno je před náma. Ale ne všichni, nebojte, budou mučedníci. Ne všichni budou u výslechu, ne všichni budou v žalářích, ne všichni pocítí nějaké surové pronásledování. Ale všichni pocítí to, že je potřeba zvolit si stranu. Zvolit si stranu. A ta strana Kristova bude vždycky spojená s něčím, co budu muset obětovat. Třeba jen málo, protože Pán Bůh nikdy od člověka nebude chtít víc, než člověk je schopen unést. Ale to rozhodnutí, to budeme muset udělat, bratři a sestry, všichni. A pokud jsme to ještě neudělali, tak věřte, že začínají na věži odbíjet hodiny. Začínají. Nebudem tu říkat žádné časové predikce, to se nemá, z dobrých důvodů, ale můžeme říct, že to je velmi blízko. Velmi, velmi blízko.
tak se rozhodněme. To, co ti nabízí Kristus, to ti celý svět nemůže dát, protože celý svět pomíjí a Kristus je věčný. Jedině on ti dá skutečnou a pravdivou radost, on ti dá skutečnou pravdu, on ti dá skutečné světlo, on ti dá skutečné štěstí, on ti jediný může dát to, po čem vlastně toužíš a možná to hledáš po nějakých bludných cestách. Amen. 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 Prosím, můžeme. Sláva Otcu i Synu i Svatému Duchu i nyní i prisnej vo věky věkov. Amen. Svatý, věčný pomiluj nás. Svatý Bože, svatý.